Máte toaletní papír? Nemám, bohužel už není. A kdy jste měli naposled? Minulý týden ve čtvrtek. Jak dlouho vám vydržel? Jenom dopoledne. Toaletní papír, to je přeci normální teďko. Vy také toaletní papír? Ano, na toaletní papír. Vy také? Ano, no samozřejmě, toaletní papír nikde není. Máte ho dost? No, tady co vidíte v krámě, to je všecko. Jak dlouho počítáte, že vám vydrží? No tak na dopoledne. Z našeho malého průzkumu v ulicích Prahy tedy vyplývá, že toaletního papíru je skutečně značný nedostatek. Čím je způsoben? Tento problém není jen problémem Prahy. Toaletního papíru je opravdu nedostatek a problém je již delšího data. Zhruba 3 až 5 tisíc tun meziročně chybí na uspokojení požadavku obchodu s tím, že tuzemská výroba toho času nemá kapacity, kterými by plně naše požadavky uspokojily. K tomu, aby obchod řešil tuto svízelnou situaci, přistoupil aktivně tím, že v měsíci březnu a dubnu dovezl za devizové prostředky z nesocialistické